Pouhých 5 dnů vydržel ve funkci šéfa Karlovarské krajské pobočky ředitelství silnic a dálnic Petr Keřka, bývalý náměstek primátora v Karlových Varech. Dnes ho pod tlakem kritiky odvolal generální ředitel ŘSD David Čermák. Keřka je totiž spojován s jednou z nejkontroverznějších veřejných zakázek, nechvalně známou karlovarskou losovačkou. Ještě ráno Petr Keřka vedl krajskou pobočku. V tu chvíli určitě netušil, že za pár hodin dostane padáka. Vas mu srazilo 5 let staré výběrové řízení na stavbu multifunkční haly v Karlových Varech, takzvaná karlovarská losovačka. Pan Keřka je samozřejmě symbolem toho, co se stalo minulé, losovačka, korupční zakázky, a on je protagonista z tohohle toho příběhu. A mysleli jsme si, že už takovýhle člověk nebude nikdy ovlivňovat veřejné zakázky. Kritici mají Keřkovi za zlé, že jako tehdejší náměstek primátora nezasáhl do podezřele vedené losovačky. Losující hledal v osudí pozdějšího vítěze zakázky na stavbu celých 32 vteřin. Vyvolalo to velké podezření z manipulace, za což také město dostalo od úřadu pro hospodářskou soutěž pokutu. Ten příběh byl tehdy opravdu hodně politicky zmanipulován. Tu zakázku vyhrál zhotovitel na základě nejnižší nabídkové ceny, nikoliv na základě toho, že byl nějakým stylem vylosován. O lukrativní post se Petr Keřka už nějakou dobu zajímal. Potvrdil nám, že na republikové ředitelství silnic a dálnic poslal životopis a byl posléze přijat. Proti jeho zvolení ale vystoupila i vicepremiérka pro boj s korupcí Karolína Pík. Takový tlak neustál ani jeho chlebodárce. Když se následně objevily informace o jeho zapojení do známé karlovarské losovačky, tak to bylo pro generálního ředitele, dá se říct, smutné překvapení. Na základě toho s panem ředitelem dnes pracovní poměr ukončil. Keřka se tak stal asi nejkratší dobu sloužícím šéfem krajské pobočky ředitelství silnic a dálnic. On osobně odvolání podle dostupných informací považuje za neférové. František Niklas, Televize Nova. No a František Niklas, ještě jednou. Františku, to není jediná mediálně slavná kauza ze světoznámého lázeňského města. Můžeš nám prosím připomenout některé další? Hezký večer, můžeme ještě zůstat u tolik sledované multifunkční haly. Soudní dohru má její předražení, původní miliardový rozpočet se navýšil o 500 milionů korun. Kritici dále připomínají Keřkovo prosazení výstavby takzvaného garážovacího domu v rozporu s územním plánem a zabývalým náměstkem primátora. Vidí i 3 roky staré obohacení bývalé vedoucí stavebního úřadu Ivany Doubové, která změnou územního plánu zhodnotila podle tehdejší opozice své pozemky ze 100 tisíců na 26 milionů korun. Mediálně známé jsou také Stěpanovovi sruby v Hájích u Karlových Varů. Jejíž odstranění stavební úřad nedokázal celá léta prosadit. Nechvalně známá kauza karlovarské losovačky dohání dalšího politika. Po včerejším odvolání šéfa krajského ředitelství silnic a dálnice Petra Keřky je zdá se na řadě Tomáš Hübner. Ten začal dočasně vést úřad rozdělující eurodotace pro karlovarský a ústecký kraj. No a teď už otázka na Františka Niklase. Františku, co kritici Hübnerovi vytýkají? Hezký večer. V době losovačky před 6 lety zastával Tomáš Hübner post prvního náměstka karlovarské primátorky a podle tehdejších opozičních zastupitelů měl protestovat proti podezřelému výběru zhotovitele stavby multifunkční haly, což ale neučinil, a je tedy za losovačku spolu zodpovědný. Kritici mu dále mimo jiné vytýkají prodej městského majetku pod cenou. Podle odpůrců by neměl o přidělování eurodotací takový člověk rozhodovat, ani byť dočasně stát v čele regionální rady regionu Severozápad, která navíc čelí dotační aféře. Tomáš Hübner se ale brání, že ho nic s karlovarskou losovačkou nespojuje. Pan Hübner v době losovačky byl v koalici a byl v tom nejužším vedení města a měl ty největší pravomoci zasahovat nějakým způsobem do regulérnosti, nebo lépe řečeno neregulérnosti losování. Já z pozice funkce místopředsedy výboru regionální rady budu tuto funkci zastávat pouze do doby schválení nového předsedy.